dneska vám přináším recenzi na Barefoot Bare Backpad nebo Ride on Pad Physio. A abych to shrnula, je to vlastně jezdecká dečka na ježdění bez sedla, nemá třmeny a máme tu dvě verze. Je to normálně Barefoot Ride on Pad Physio a Barefoot Ride on Pad normální verze. A pak máme ještě tu normální verzi, která má k sobě přidělaný brašny na nějaké cestování nebo podobně. A pady se vyrábějí v barvě černé a hnědé. Já jsem si pořídila fyziopad i s beránkem nasazovacím a ráda bych ho otestovala, vyzkoušela různé varianty jeho a ukázala vám, co všechno poskytuje a neposkytuje, výhody, nevýhody a nějak vám co nejvíce přiblížila, jaké je to s ním jezdit a pomoct vám při rozhodování skoupí. Proč jsem si vlastně vybrala tento pad a ne nějaký jiný? Barefoot rozkládá váhu a šetří záda lépe než jiné pady. Kon je pohodlný, například beránkem a dobrým zapínáním podbřišníku. Vzhledem k jeho uspůsobení a výhodám je docela v přijatelné cenové relaci. A také je to prověřená značka od Barefootu, známe už sedla. A hodně lidí je s touhle značkou spokojeno, takže i proto. Tohle je normálně bare backpad, nebo ten jezdecký pad. A je to vlastně, kombinuje se to s tajtím, což je jezdecká podložka, která se na tom padu Physio, jsou tady ze spoda vlastně ty suchý zipy, tady jsou suchý zipy. A takhle se to na to přilepí, kdyby to přilepila správně. Tady to je vzadu. Takhle se to na to přilepí a vlastně tady je ten páteřní kanál, který umožňuje ten volný pohyb trnových výběžků. Tady vlastně, když to budete mít bez toho, tak tady jako něco tam je, ale není to úplně tak výrazně jako u tady toho. Tady jak je i ten beránek, tak vlastně fakt ten kanál je jako široký a jako fakt tam je a tady je takový spíš menší a nebo spíš žádnej. A, takže z toho si jednoduše můžeme udělat. Buď to takhle je to fyziopad a takhle je to normální pad. Ale jelikož je tady tajto, tak bych asi pod to dávala podsedlovku nebo něco, aby se to nezničilo nebo aby to nerušilo koně, pokud bychom to chtěli používat takhle samotný. Do tohohle se potom k vám přijdou tady ty vycpávky, tady ty podložky. Tahle je z pryže a tohle je z PU pěny. Já používám tyhle, protože jsou takový silnější, že se tolik nepromáčknou. Tady jsou takový jemnější. A vlastně ty podložky lze ustřihnout i podle toho, když má koník třeba málo nasvalený vepředu, záda potřebuje to vypodložit vepředu nebo vzadu, tak jde ustřihnout a vypodložit to různě, jak to kuň potřebuje, ale to jde mimo mě, to když tak kontaktovat někoho zkušenějšího, já potom dám kontakt na konec videa. Ty suchý zipy jsou fakt dobrý, takže myslím, že se nemusíte bát, že by se vám to roztrhlo nebo rozeplo. Tady ty placičky vlastně se dají sundat a odendat a můžou se různě posouvat a jsou tam vlastně, aby to bylo tomu koni ještě pohodlnější, na tom je zase beránek stejný, co je tady ze spoda, tady takhle, stejný beránek a možná i stejný, co je tady. A vlastně je to ještě pohodlnější pro toho koně a ty zápinky ho netlačí. Takže tady to je ten beránek, tady má vlastně dvě přední opěrky, tady jednu tu zadní opěrku. Takže tady máme vlastně, tady jsou ty vycpávky, ty suchý zipy jsou fakt dobrý. To se dá vyndat, zase zandat, takhle. Jsou vlastně i tady na druhé straně a tady vzadu, to je furt to stejný. A potom to na toho beránka přiděláme takhle
hodíme to na něj a pomocí těhle kroužků. Tyhle kroužky za prvý na ně přidělává beránek a za druhý se na ně můžou přidělat brašny. Nebo jako my jsme přidělali igelitku. Nejdřív tady máme tadyto. To takhle provlíknu spodem. Pak to takhle provlíknu kroužkem. Nebo aspoň takhle to provlíkám já, aby to nejlíp drželo. Pokud je nějaký jiný styl provlíkání, tak na to už si musíte přijít sami. Provlíknu zpátky kroužkem. A tady ze spoda to zapnu. Může se to dělat, pokud tam máte tady tu podložku, tak to můžete asi protáhnout i jako takhle. I jako takhle pod tím, ale já to dávám sem a až na to dávám tu podložku, aby to fakt drželo. Tady zepředu. Máte takovýhle suchý zipy, to se protáhne tady. Tady takhle. A pak se tady to odendá. To nechci utrhnout. Tady to se odendá a takhle se to tam přilepí, zase zalepí a už to drží. Takhle se to udělá stejně i na té druhé straně. A tady, což mě překvapilo, že by se to dalo udělat úplně stejně a přicvaknout sem, a teda myslím, ale nic takového tu není, nebyly tu ani jakoby suchý zipy, nic, takže na to jsem musela použít tady ty tkaničky, co jsem našla doma, a přivazuju to tkaničkou. No, tohle to přivážu. Takže mám vlastně 4 varianty, normální pád, pád fyzio s beránkem a normální pád s beránkem. No, Pupíku? Takže ještě ohledně materiálu, tady ze spodní strany beránku, ze spodní strany padu i fyziodečky, tady, to je protiskluzová sympanova. A tohleto by měl být pravý beránek, stejně jako tady a na tom padu, 100%. Na tom padu určitě. A tohleto na tom padu je mikrovlákno. Tomu jsem si koupila i speciální nebo prostě barefoot podbřišní. Je to 55. Tady to je vlastně takový fajn materiál, který je příjemný tomu koníkovi. A dá se to na mé sundat a dát se to do pračky. Tady se to takhle od tajto. A takhle se to nějak vyndá. A já vyndávat nechci, takže to nebudu vyndávat. Ale určitě to jde, dá se to vyprat. A tady je ještě tady taky fajn, to je na nějaké průvlečky nebo něco, to používat nebudeme. Ale podbřišník můžete použít vlastně jakýkoliv trezorní. Úchyt na podbřišník je V úchyt. Dvě zápinky ze dvou stran směrem do V a toto pomáhá stabilizovat pat na koni. Zkoušeno na koníkovi s ušími zády a vyšším kohoutkem. Toto je fyzioped. Tato verze chrání před otřesy, je šetrný pro koňská záda, šetrný pro starší a špatně nasvalené koně a těžší nebo velmi štíhlé jezdce. Pro koně i pro mě je velmi pohodlný, sedí si mi na něm dobře. Na koni drží a nepřetáčí se. Nevýhodou může být, že není tak kontaktní. Pokud porovnám například s padem od balóna, je zde větší možnost sklouznutí, není to kůže,
ale pad se určitě nedá nazvat klouzavý. Tady vidíte fyziopad i s beránkem. Díky opěrkám vepředu a vzadu beránek ještě opravdu drží, formuje set a dává oporu a pocit bezpečí. A beránek taky dobře hřeje hezky. Na druhou stranu může způsob, jakým beránek jezdce drží, vyvolat pocit svázanosti a omezenosti. Když jsem do něj poprvé sedla, zapadla jsem do něj a říkala jsem si, sedí se super, ale jak se z něj sakra dostanu ven? Samozřejmě je to taky další vrstva, takže opět je o něco méně kontaktní. Toto je pouze pad bez fyziodyčky. Je pod ním podsedlovka, aby suché zipy nevadily koníkovi. Nejezdila jsem na něm dlouho, protože na mě i na koníka byl moc slabý a navíc nám došla paměť ve foťáku. Cítila jsem koňskou páteř a nebyl pro mě pohodlný, ale zase byl velmi kontaktní a pro jezdce, co bez problému zvládá jezdit bez sedla a pro koně se zdravými zády, by určitě mohl být variantou. Zkoušenou na kobylce se širšími zády a nižším kohoutkem. Zase, jak mám vzadu ten beránek, tak se mi na tom jede takový jako prohluveň, jsem nějaký prohluveň. Takže to vlastně jakoby drží. No, nahoře je to mírně zvedlý. A vzadu taky, takže vlastně asi by mě to mělo držet líp než půl. Ví se dobře, jestli je to i bylky krokama, ale já jsem jak přilepená zatím. Přitom ten palou, ten mi sjížděl na pravou stranu, no, ale tenhle drží. A to není ani pořádně dotažený. On se ty páry ani nemusí moc dotahovat. Takže doufám, že se vám recenze líbila, jak už jsem říkala na začátku videa, tak do popisku vám dám odkaz na stránky, které prodávají ty pady i barefoot sedla a kontakt na někoho, s kým můžete výběr padu zkonzultovat, pokud ještě máte nějaké otázky, nebo po případě to střížení docpávání těch zad, jak jsem povídala. Jinak já s padem jsem velmi spokojená a jsem ráda, že jsem se pořídila. A pokud máte k videu co říct nebo máte ještě nějakou otázku, tak klidně napište dolů do komentáře, jestli se vám to líbilo a děkuji za shlédnutí. Pa, pa.